Lišeňské ostatky navazují na slavnou tradici, která tady byla v 18. 19. století, pak byla přerušená, ale díky tomu, že v Lišni působil sběratel František Svoboda, podařilo se uchovat ostatkový protokol a texty i melodie ostatkových písní lidových, které se tady zpívaly. Díky tomuto materiálu jsme tedy mohli obnovit lišeňské ostatky v tomhle století. S nápadem přišel Pepa Trávníček. Ta myšlenka byla taková, že místní lidi si budou vyrábět pod vedením výtvarníku divadla Lišeň maškary. Těch maškar se hned první rok vyrobilo asi 12 a postupně se vyrábí další. A teď už jsme ve fázi, kdy těch maškar je přes 50. Neustále roste ten zájem, chodí čím dál víc lidí a účastní se i čím dál víc diváků. Zajímavý na lišeňských ostatcích je to, že je spojený krojovaný průvod s maškarním. Prvky Bakchuse, líbí se mu ženy, víno, živočišnost, legrace, jídlo, pití a tady ty pozemské radosti všechny. Jsou to maškary velmi vzácné a dobře vychované. Některé jsou krotké, některé divoké. Lišeňské ostatky pořádá několik organizací. Je to Národopisný soubor Lišňáci, divadlo Lišeň, koná se to pod hlavičkou Lišeň sobě. Ostatky jsou jednou z akcí, kdy se lidi z Lišně můžou potkat, pobavit se, poveselit se, zaspívat si společně, popít si a zatancovat si.